Olomouci Chválkovicích v Černovírském lese se nachází unikátní technická památka, parní čerpací stanice z roku 1889. Je jediná svého druhu v Česku a navíc dodnes funkční. Sloužila k přečerpávání pitné vody ze studny do vodovodního systému, který zásoboval Olomouc. Ke stanici patřila ještě kotelna na výrobu páry, ta už se ale nedochovala. Mohutné soustrojí dnes pro ukázku uvádí do pohybu stlačený vzduch. Dva parní stroje byly vyrobeny v pražské akciové strojírně. O jejich kvalitě a pitelnosti svědčí, že pracovali jen s nezbytnou údržbou bez přerušení 70 let až do roku 1960, kdy je nahradila moderní technika. Každý stroj má výkon 80 koňských sil. Při 18 otáčkách za minutu čerpal 30 litrů vody za vteřinu. Setrvačníková kola měří v průměru přes 5 metrů. Jedno váží 6 tun. Konstruktéři tehdy ani nepočítali, že by se stroje měly nějak vážně pokazit. Proto je nejprve instalovali a teprve pak na dně dostavili budovu vodárny. Stará poctivá technika přežila i povodně, které tady všechno před několika lety zatopily. Historická černovírská stanice patří vodárenské společnosti. Během roku je možné si domluvit pro větší skupinky její komentovanou prohlídku. Otevřena pro veřejnost bývá pravidelně také v březnu na Světový den vody. A teď už je na řadě divácká soutěž o ceny, které věnoval Olomoucký kraj. Jméno výherce z předchozího dílu vidíte na obrazovce. Naše dnešní otázka zní, kolik tun váží jedno setrvačníkové kolo v olomoucké parní čerpací stanici. Odpovědi za A nebo za B nám posílejte SMS-kami na uvedené číslo nejpozději do 4. prosince. Jméno výherce uvedeme v příštím dílu a nezapomeňte, je tady v kraji krásně.